6 barev. To je sprayer. Takže takhle vypadá typický český sprayer. Je klasický český sprayer. Ale má jenom 6 barev. Dali jsme si na to prostředí, kde se to odehrává. Ne, zeptej se. Odehrává se to v nějakým prostředí. Ať si jako zvedne sebevědomí. Je to herečka? Ano. Pracovali jsme na divadle spolu. Točili jsme spolu. Jest tato herečka nutně nečeského původu. Je nečeského původu, ano. Ano. České inkognito. V středu o 21.50 na Jojke.